Takže čau. My vás chceme přivítat na našem novém kanále. Fizzbrous. Mám, CZ. No a my budeme říkat, jako, my budeme teda mluvit o vlastně budeme dělat vlogy. Jakoby... co se nám stalo, jako něco srandovního, nebo prostě cokoliv srandovního, nebudeme tam prostě dělat nějaký random ty historky, který prostě, já nevím, prostě třeba šli jsme do školy a no, hovno z toho. No, tak jako, takže nic takového fakt točit nebudeme, něco prostě srandovního a... Čau. A co by se tomu dodal? No, jestli se dostaneme k hranici 500 až 1000 odběratelů, tak uděláme nějaký speciál, pravda nebo úkol, no to spíš bude normálně video. Ale prosím vás, vždycky, když řekneme, že příští video, na konci videa, když řekneme, že příští video bude pravda nebo úkol, tak nám napište pravda nebo úkol prostě do komentářů. Pravda dvojtečka a ta pravda, nebo úkol dvojtečka a ta a ten úkol. A my jakoby třeba vždycky si vyměníme, vždycky třeba já začnu, dám si pravdu, potom bude tady Domča. A ten bude mít taky třeba úkol. A potom já bych zase byl, ale já už bych si dal pravdu. Jakože to druhý. Vždycky bychom si to měnili, no, protože my jsme si nemohli dávat furt úkoly a to by už potom nebyla sranda. Jo, takže vždycky, když na konci videa řekneme, že příští video bude pravda nebo úkol, tak prostě napište do komentářů. A bude to prozatím takhle, protože já ještě nebudu dělat jakoby Google Play nebo nějakou facebookovou stránku Google Play. Jaký Google Play? Ne, Google Plus, jakoby ještě nebudu zatím dělat, bo jako ono se mi to vytvoří tak jako tak, když vytvořím ten kanál, ale jako ještě tam nebudu dávat žádný statusy, nic, takže mi to zatím píše sem a pak třeba, když bude mít aspoň 100, 150, 200 odběratelů, tak bych tam teprve mohl začít psát ty statusy. A no, to je asi všechno. A jak Domča tady říkal, že kdyby jsme dostali přes 500 až 1000 odběratelů. No odběratelů, tak já bych stejně spíš jenom řekl, tak kdyby jsme už dostali 150, protože to už jako pro nás už to je docela dost, takže kdyby jsme už dostali 50 odběratelů, tak bychom udělali nějaký třeba hodinový speciál, nebo já 50, nevím. Ne, aspoň stovku. No tak stovku. No. Ale že bychom udělali prostě nějaký speciál, třeba, já nevím, nějaký, třeba jeden let's play, pak něco a pak ještě něco, třeba pět nějakých videí splácených dohromady. No třeba nějaký, já nevím, nějaký let's play, třeba nějakých onlineových her, onlineovky, nebo něco takového, třeba pět onlineovek, nebo já nevím, prostě nějaký takovýhle věc. No. Ale jinak budem asi vlogovat spíš. No, takový prostě říkat ty příběhy a tak. Takže jestli se vám tohle video líbilo, tak určitě dejte like. Odbírat. Můžete nás odebírat. Jestli se vám video líbilo, tak klidně napište i koment, ale prosím vás, nehejtujte. A já se při dalším videu těším. Čau. Čus.